Víte, co je to martenica? Je to bulharský a balkánský symbol, který představuje zdraví, dlouhověkost, hojnost, bohatství a štěstí. Tedy to, po čem lidstvo touží od nepaměti. Takzvané marteničky dnes s úsměvem rozdávali členové bulharské komunity v Opavě. Přesně tak, vítali tak jaro a prezentovali kulturu své rodné země. Tohle je martenica, vlněný černobílý provázek, který má mnoho podob, od náramků až po panáčky. Bulhaři si ho předávají na začátku března jako gesto dobré vůle a zároveň tím vítají jaro. Bílá je výraz jako nevinnosti a krásy a červená naopak síly a zdraví. Takže když tyhle dvě věci spojíte dohromady, to je vše, co člověk potřebuje k normálnímu životu a k každodennosti. Martenička se nosí do prvního jarního dne a při jejím uvazování by si měl každý něco přát. Tak přijďte si něco. Jaké přání si? Zdraví. Dobře. A máte? Uvázali mi takový provázek, tu martenici na ruku, něco jsem si přála a na první jarní den bych to měla pověsit na rozkvetlý strom a bude splněno. Můžu si přát štěstí, zdraví nebo co budu chtít. Plní se to, asi proto to ti lidi nosí do dneška. Daniela Džorova Waldhans žije v Opavě už 25 let a rozhodla se, že ve spolupráci s městem představí kulturu své rodné země i zdejším lidem. S přáteli oblékli bulharské kroje a kromě marteniček nabízeli i tradiční bulharská jídla. Slané koláče jsou typické pro nás, takže balkánský sýr samozřejmě zapečený do listového těsta na různé způsoby. Lidé měli možnost odnést si i tradiční bulharské a balkánské speciality, které nejsou k dostání v běžných obchodech. No to budou jiné chutě, tak uvidíme, vyzkoušíme, co to bude. Organizátoři by chtěli do budoucna v Opavě uspořádat i bulharský festival na podporu kandidatury regionu Veliko Tarnovo na Evropské hlavní město kultury 2019. Pro televizi Barrandov Jiří Cileče.